Nazdar bando, já vás všechny zdravím u novýho videa. Máme pondělí, včera byla premiéra, dali jsme si pak nějaké livestreamek, takže jedeme hnedka bez jakýkoliv pauzy, od pondělka začínáme na novo. A tak jak jsme si řekli, tak budeme pokračovat na té protipožární příčce, kdy už to máme z velké části celkem hotový. Chybí nám tady na té straně teda udělat tu ten trojúhelník. Tohle už máme naříznutý a chybí nám to vorantlovat tak, jak je to na druhé straně. Plus uříznout tu desku, která to bude překrývat. A potom jako poslední, ale to nevím, jestli budu dělat dneska a teďka, je potřeba zakrejt tyhle ty trubky, co tady vycházejí ven. Takhle tady mám jenom tak jako připravený nějaký trojúhelník. Představoval bych si to tak, že tady takhle ho přidělám a zadeklí se to, aby ty trubky byly schovaný. Jo, to je ještě v rámci pravidel, prostě kvůli tomu to děláme, aby na nás ta voda necákla. Takže to, ale to bude taková piplačka a časově to bude určitě náročný a nevím, jestli to udělám dneska, protože psal mi Libor a přijede zítra dělat to vedení toho interkoleru. Jenomže to je úterý, kdy my jsme si říkali, že v úterý budeme stěhovat tady auta na dílně. Karlo si sem potřebuje dát Passata, tohle je jeho půlka dílny, já ji tady okupuju rok a prohodili jsme se, aby se dalo dělat něco ve zdviži, ale jelikož už si potřebuje dát pašíka dovnitř a něco si na něm začít dělat přes zimu, tak já dneska udělám ty velký kusy těch plastů, tak aby jsem využil toho, že mám teďka kolem auta prostor, protože tady mi budou překážet sloupy. Takže abych nemusel do zadních dveří, abych se tady o ty sloupy neotíral a tak podobně. Takže doděláme si dneska tyhle ty velký kusy a uvidíme, jak bude zbývat čas, jestli se vrhneme i do toho trojúhelníčku, ale spíš ne, spíš bych to viděl tak, že jak to doděláme, tak vezmeme 90 a přestěhujeme ji semka, aby to bylo připravené pro Libora, což znamená, že tam budeme muset zpátky nastrojit koler, a jo, turbo hlavně, koler, takže ten celý přední rám, aby to tady měli kluci přirychtovaný. Trošku poklidíme na stole a tak podobně, aby tady měli nějaký taneční parket na to. A potřeboval bych sem ještě na chvilku dostat jedno auto do zdviže, vůbec nevím, kdy to udělám. Takže nejradši by to bylo, v ideální stavu to bylo tak, aby se ta 90 z té zdviže zase zítra vyndala. Ale to už zbytečně chrlím na vás, info o tom, co se bude dělat, máte, já se jdu převlíknout, jdu zatopit, hodím asi kameru s timelapsem někam tam na druhou stranu, ať něco z toho máte, ať je tady vidět, zkusíme záběr třeba někde tady odtuď, ať vidíte, co se tady dělá, to, že tam řežu, to vidět nemusíte, to už jste viděli v minulém videu, přímo čárku mám, řežu to flexou, jasně, už se mi tam za to smějete, takže s chutí do toho. Martine, buď slušnej. Ahoj.
Výborně, tak Martin vás taky pozdravil. Dneska mi přijel trošku píchnout s těma plastama. Lepší se to přidělává ve dvou a máme hotovou tu druhou stranu. Takže bočnice na místě a tadyhle ten trojúhelník taky, všechno už přidělaný. Je to pružný, ale je to tam a bude to plnit svůj účel. Takže tohle bychom měli a teď už bývá akorát udělat tu vrchní desku, kterou já jsem dneska uvažoval a vyzkoušíme si to, jestli to půjde. Koupil jsem na to tyhle ty, on se tomu říká nějak bednový zámky nebo tak, je to jak na kufr, prostě ta přeska. Tak to bych tam chtěl zkusit dát, že bychom na každou stranu dali jednu plus jednu do prostředka jako mezi sedačky, aby byla jedna jako tady v tom místě. A pak po jedný na každé straně, tadyhle přemýšlím, že jsme udělali nějaký jako háček, po který by se to vrazilo. Takže, budeme to naměřit a budeme tu desku vyzkoušet. Zároveň ze spoda na tu desku, já jsem tady nějak ještě rozřezal tyhle ty asi říznu na vingly, aby byly co nejmenší, ale aby měly nějakou pevnost, tak té desce uděláme jako rám, aby se tolika nevlnila. A mělo by to být hotový tohle za zaplastování, kromě toho malého kousku, co jsme si říkali předtím. Mezi čase, co já jsem řezal, tak Martias nastrojil ten předek, takže už to máme zase zpátky, takhle aspoň na oko v kupě. Turbo je zpátky nandaný na svodech a zítra můžou přijet kluci a veselé si to tady rozřezat a udělat tady to vedení vzduchu. Je to takový deska uspěchaný, ale jde nám to od ruky a jsme dobrý, jsme nejlepší. Už to pojede, viď, brzo. Je, zanedlouho, už si snad dáme video, jestli to vrčí. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, you're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief, for my crew on, bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my throat, this a war zone, this a war zone, yo, this a motherfucking war zone. Vám říkám bando. No, nevadí. Byl takový, dejme tomu, dvou hodinkách další vstup, doteďka jste jeli timelapse a tada. Z moci mě svěřené prohlašuju to za protipožární příčku. Ještě vyřešíme nějaký neduhy. Tyhle sponky na bokách jsou super. Jo, jenom to tam člověk takhle prostě a může to ven. Na každé straně je jedna, plus jedna je ve prostředku, vepředu, jak jsme si říkali, ale tady, ono to tam jako drží, že jo, ale stejně ještě dám nějaký západky tadyhle, protože jsem taková ta klasika, jenom takhle zasunul, tak na králikárně, tak kdybych 4 malinký koupil, aby se to do toho nasunulo. Já jsem chtěl původně dávat nějaký vinglík takhle, aby jsme to pod to jako nadsouvali, jenomže ono se to vyndává tím, že se tohle musí nejdřív zvednout, jo, on to ten rám nepustí. Takže z toho důvodu dáme asi dozadu ty západky a jinak
Jinak je to hotový, kromě toho předku, který dneska jsem říkal řešit nebudu, a tak to taky je. A za mě to není špatný, ať se to každému líbí nebo ne. Dal jsem si s tím prostě práci v rámci možností toho, co umíme, jsme udělali. Koukal jsem, že někdo nám nadával za ten raster, ale nenapadlo mě nic lepšího, z čeho to udělat ten raster pod to. A teď je to asi úplně jedno, co pod tím je. Takhle to prostě dopadlo, no. Pak, jak říkám, jenom takhle odsvaká, tak může to ven, schválně ukážu. Tady počítám s tím, že kdyby se tam lezlo, tak tuto jednu odepne vlastně řidič ještě z místa. A může to asi bejt. Třetí tady. Pak se to vlastně jako jenom tady v těch místech nadlehčí a vytáhne se to takhle ven. Tak já to tam zase vrátím zpátky. To zapadne. Jeden. Dva. A tři. Chtěl jsem právě, aby jsme to nemuseli šrobovat. A je to. Kvůli čerpadlům a tak, aby tam člověk mohl vlézt. Takže to je hotový. Já jdu teďka v rychlosti tady poklidit, natlačit auto. Do zdvižeho asi sám nedostanu, takže co nejblíž ke zdviži. A zítra by měl přijet ten Libor na ty svody. Auto je po dlouhý době zase na zemi. Vypadá to úplně jinak než na těch kozách. Už aby to bylo, tyjo. Ale ta příčka si myslím, že se nám povedla, tyjo. Já jsem fakt spoko. Mně se to jakože líbí, no. Je to všechno všude krásně obehnaný. Jenom uděláme potom výplně kolem těch trubek a musí to být super, doufám teda. Tak jo, tak já jdu poklízet a uvidíme se asi až zítra. Dneska už jenom třeba nechám na ten úklid běžet timelapse. Ať vidíte, jak se tady najednou střeva na chvilku prokoukne a uvidíme se zítra. Zatím. Yo, this a war zone, homie, say you ready and prepare. Take a minute, make them aware. Well, I'll be sneaking in the back, but it's worth the clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud where the vision saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make them fear me. This a war zone, trashed out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing, thank the Lord, oh how I'm living. See me riding with my top down, all cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Ahoj, a je tu další den. Včera jsme skončili s 90 tady. Doufám, že jsem to točil, jak tady takhle pěkně stojí na kolech. Je to nižší, než jsem si myslel to auto. Vždycky, jak stojí na těch kozách, tak na to úplně zapomenu, jak je to příjemný auto na pohled, když se položí na zem. V každém případě jsme včera koukali, že zadek asi malinko přizvednem, že to je, si tady hrajeme na stencaře. A auto je asi v rovině, ale ty lemy jsou takový nějaký delší, takže stejně ho malinko přizvedneme, ať máme možnost nastavit hezky měkký zadní tlumiče, ať si to hezky sedá, přenáší to váhu dozadu. A hlavně to není tak nízký, protože, nevím, to jsme možná přehnali, když jsme tam ty tlumiče dali. Takže tak, máme 4:30, já jsem teďka dorazil a na 5:00 přibližně psal, že by měl přijet Libor. Tak doufám, že všechno to, co si tam u sebe naplánoval, tak stihne a dorazí. Takže já se jdu převléknout, zatopit, hlavně uklidit tenhle ten bordel, co jsem tady včera nechal, protože bylo hodně hodin a nestihl jsem to. Takže dáme to tady zase trošku do vůně, ať tady mají kluci prostor, nebo Libor, on si přijede sám, si zase přiveze pilu, svářečku a tyhle ty srandy. Takže musíme mu to tady trošičku uvolnit. Tak jo, tak jdem na to a zkusíme tu naši starou ošklivou dílnu. Aspoň máme kde teda bejt, tak tuhle starou oštuhou dílnu zase trošičku dát do richtiku, ať to tady vypadá jak u lidí. Psal mi Libor, že za chvilku vyráží, psal to před víc než chvilkou, tak uvidíme, kdy dorazí. V každém případě je to pro něj připravený, já mu jdu ještě schodit kapotu, zvednout auto, vytočit kola, aby jsme je viděli v rejdu, kvůli umístění filtru a snad to dneska dáme, nebo doufám, že nepřijede si to jenom prohlídnout, no. Tak uvidíme, s čím přijde. V každém případě určitě vám to natočím, takhle si ten timelapse teďka vypnu na naší oldschoolové kamerce a dám ji nabíjet, abych ji mohl potom používat
až přijede, tak to zase uděláme nějaký pěkný dlouhý timelapse z toho, ať ty videa neflákáme, líbej se vám ty, já to teda nechápu, ale 45 minut dlouhý videa, mně to občas přijde, jakože je to zbytečně dlouhý, rozdělil bych to i na vícero, ale když vám to tak vyhovuje, tak samozřejmě, co by ne, tak do toho budeme víc kesa, budeme víc natáčet, budeme dělat delší timelapsy a snad se vám to všechno bude líbit. Saki, call me Poppy. This beat is heavy, got me feeling Fetty Wappy. Put that teriyaki all over her body. Acting naughty, got him thirsty like Mojave. I'll be back on some other shit. Tryna fuck your bitch, you know she loving it. You just stuck with it, mentally picturing images of me fucking your bitch again. In all types of positions and switching up, cause you know that I'm into that freaky stuff. I'm just tryna eat her like a sushi roll. Maybe after that, play with the booty hoe. Little groupie hoe. What the fuck? I feel Japanese. Like Mr. Miyagi, Mr. Miyagi. Got your bitch on the knees, hot like wasabi. You got that blue cheese, we got that sushi. Sushi. Eat your bitch with chopsticks, why she wearing that Gucci? They already know who, but it's time that we told you. Now she on a sushi boy diet, only sipping on sake or soju. I'm shrooming like holy shiitakes, my bitch look like Misa Amani. But I've been fucking around lately, I blame it on my Shinigami. I hop in the boat when I'm floating to Tokyo. Pockets of figures, I stuff them like Oreos. Stacking up origami, we got more of those. Stacking up origami, we got more of those? This ain't harikari, this a murder. You push it, well, we push it further. This ain't harikari, this a murder. Take your bitch and I dip like tempura. Take your bitch and I dip like tempura. We got that sushi. We got that sushi. Teď říkám, že tady vůbec nejoutubuju, už youtubuju. Libor nakonec ještě teda dneska dorazil. Pobíhá tady jak splašenej. A už mi rozřezal koler. Už jsi výstup tady na té straně, tadyhle už má připravený novej. A na turbo přijde tohleto koleno. Můžeš ti tady do toho kecat, nebude ti to vadit, ty vypadá, že přemýšlíš. Pohodě, já neměřuji. Takže tadyhle přijde na kompresorovou část to koleno a tudy bychom měli přijít do koleru. Zkus moje tady daný filtr, který protáhneme kousek dopředějc a udá se mu stínění a sání asi tadyhle z nárazníku nebo zepředu z toho, z ledviny. Na druhé straně se to bude taky předělávat. A když jsme u těch předělů, tak jo, počkej, nejdřív ten, který mě nasral. Zase jdeš brečet. Už zase jdu brečet. No a ten koler budu převážet ještě jednou. Ty to prdele, vole! Doufám, že si teď po něco spálíš. Minule, když jsem to řekl do videa, tak se teďka spálil. Spál se, karma! Takže dám si ten koler znova. A protože jsem debílek a měl jsem ho moc natlačený na motoru kvůli Saharám, tenhle ten bežbar se dělal moc brzo a ukradl jsem si s ním hrozně moc místa. Takže teďka posuneme koler jakoby bez Sahar, co to půjde dopředu a Sahary budou až před těma trubkama, no. Máme zase co dělat, bude se tam na to dělat vlastně takovej ten box, jako je vzadu na Sahaře, takže nějaká práce bude. A hlavní změna, co je, je schozená klapka z toho nového sání. A Libor přijel dneska s jasnou vizí, že mě překecá, podařilo se mu to kvůli ALSu a všem možným těmhletěm bejkárnám a širšímu možnosti využití. Se zbavíme naší jednotky, kterou už jsme tady mám tak půl roku koupenou. Takže Ecomaster Classic jde pryč a budeme řešit teda asi Blacka.
tudíž elektronickou klapku, která nám pomůže vlastně s ALSem. Nebude plynový lanko, mám tady elektrický plynový pedál, který budeme přidělávat vlastně do naší pedálovky přes mechanismus a bude teda jiná jednotka a tím pádem všechno jinak, ale to nevadí, jinak se s tím poperem všichni. A teď tady akorát Libor běhá s metrem, zaměřuje si, všude tady má povoznačený jednotlivý uzle a měří si už elektriku motorovou od C-čkového uzlu, jak to bude daleko, a tam bude boost solenoid na ovládání ve skatey. Jsem chytrý, já totiž dávám pozor, když o tom mluvíš a hlavně ti tady čtu přes rameno a ventil na ovládání ve skatey je boost solenoid, to jsem si tam přečet. Takže jsem už zase o něco chytřejší. No a ještě teda nás bude čekat minimálně jedna návštěva, kdy si přiveze jenom předpřipravený svazek na Provazovej. Mm-hmm. Vyloženě je to fakt z provazu? Mm-hmm. Provázky, jo, natáhaný, zauzlovaný? No, provazek byl, ano. Aha, to je speciální na to? Ne, jenom prostě pro odměření, aby se to hezky vypadá, jak se tam rozkládá. Takže. Ale to takový, aby bylo vidět, jak všechny ty různě vycházejí. Tak posunout, přesunout a tak podobně. Takže s tím Libor asi přijede při příští návštěvě, možná. Jo. Jo, takže spíš určitě s tím letím přijede při příští návštěvě a při ní já už budu mít přidělaný ten koler a vezme sebou tu elektronickou klapku. Dořešíme druhou stranu toho koleru, zase si to takhle připraví a až to bude všechno takhle přivěchtovaný, tak pak sem kluci vyrazejí oba se svářečkou a bude tady akce tak jako na den, aby se to všechno povařilo dohromady. Ale to v cajku, no. Libor si obměří tím provazovým svazkem, jestli má ty uzle dobře, a pak se to teda předělá už na dráty. A já mezi tím si budu hrát s předěláním toho koleru s těma saharama vepředu. Tadyhle dořešíme umístění potom toho filtru, budeme dělat odstíjení, nasávání na to a předělat ten plynový pedál. No takže, zdálo se mu, že už jsme moc blízko, tak mi tady půlku auta zase překopal. Nevadí, hodnej kluk, všechno, ale čurák je to, ty vole, zase tam budu muset dávat nějaký pípání, píp, já si to musím do... Hodnej kluk, všechno, ale píp, no nic, takže tak, no aspoň bude furt co dělat a co točit. Takže, ve zvižení akorát Pupík a Carlos a já jsem Bavoráka vystrčil ven, aby jsme tu zviž měli volnou. Co já potřebuji udělat ve zviži je vejfuk, až bude downpipe. Downpipe možná udělám já, možná Libor, podle toho, kdo z nás dvou bude mít dřív čas, ale já jsem si tady včera udělal takovýhle to-do list, co všechno mám udělat a ta downpipe bude jako asi jedna z posledních, aby když tak dal možnost, to může jí udělat Libor. Vedle má to-do list Libor. To jsem si sepsal, co jsem dal za úkol jemu, zjistit, zařídit a tak podobně, abych to věděl. A přesunul jsem teda Bávo sem, ale nějak blbě jsem to změřil, viď? Zaparkovali jsme ho dozadu, tak aby se dalo projíždět do zviže. A na nárazníku od kamen bylo 70 stupňů. Uřízneme kamna. Zkrátíme to. Takže jsme auto zase museli otlačit dopředu. Ale chci se vyhnout tomu, že ho tady budu muset furt tlačit sem a tam. A jako jednu z věcí na listu mám udělaný to, že chci udělat utěsnění vlastně kufru, kdy jsou vedle chladiče ty průduchy ještě dovnitř. A tady jsem uvažoval, jestli si to auto na to neslíknu. Teď ještě s těma kamnama se nám nehodí, že je dlouhý, takže zadek je spasovaný, je na něm všechno hotovýho, světla zapojený, vím, že všechno funguje, všechno je slícovaný, všechno je jenom sešroubovaný, takže já to teďka vemu a celý ten zadek z toho auta sundám, nahážu to tamhle nahoru na regál a vlastně nepotřebujeme ho tam.
aspoň se tomu nic nestane a neskutí mi to tady o ty kamna. A dobře se bude dělat ten plas, protože budu mít přístup dovnitř. Tak jo, takže tolik asi k tomu, co se bude teďka dít, tadyhle už jsem hodil kamerku. A ještě jedna věc, já nevím, jestli to stihneme v tomhle videu, protože se mi to malinko protáhlo, ale pro všechny ty, kteří se zúčastnili toho boomu, hashtag poslal jsem kilo, tak mám pro vás takový malý překvapení, doufám, že to stihneme v tomhle videu. V každém případě mám pro vás malý překvápko a doufám, že to stihnu. Měl bych to překvapení mít zítra nebo pozítří u sebe. Bude to na knop, ale zkusím to, aby to vycházelo. Takže to je jenom tak, abych vás trošičku napnul a já jdu udělat z E90 zase Leona. Jestli tomu někdo řekne zase kompost, tak si mě nepřejte. Víte o tom, že nemám rád bavoráky. Kompakt je jenom dvoudveřový a je to bavorák, to za prvý. A za druhý, dalo nám rok práce docílit toho, aby jsme z BMW E90 dokázali udělat něco, co vypadá jako Seat Leon. Aby to bylo aspoň jiný auto. Jo, takže když je to odstrojený, je to Leon, ne kompakt. Jdem na to. Tak, něco jsem rozmyslel, oměřil jsem si chod vlastně plynu, tohle už je plynový pedál z té pedálovky vymontovaný. Tou páskou, vidíte, že na ní mám udělaný dva proužky, je to chod 3 cm, který má ten elektrický plyn, takže jsem si přidělal pásku, abych to tam složitě nějak nevymýšlel, jenom jsem ji posouval nahoru a dolů, než jsem našel místo, v kterém je prostě posun 3 cm i na tom táhle. Takže tady na tom místě, který je 5 cm od té osy, by měla být osa tohohle toho kloubku, který se na ní bude dávat, který za to bude vlastně tahat. Pro představu budeme tady zítra vymýšlet něco takového, aby prostě ten kloubek tady byl takhle přidělaný. Jo, bohužel do této to nevíde, ta je moc asi slabá, aby jsme to provrtali v tom, takže nejspíš na to budu muset něco přivařit. To by asi prasklo tenhletý už šíři, to je nějaká osmička do toho dávačesku díru. Něco tam vymyslíme a dneska jsem ještě dovymyslel už tohleto, to už vám je asi úplně jasný. Ještě to stříknem do nějaký barvy, ať to takhle nehyzdí. Navohybal jsem tam normálně plíšek, do který jsem přinejtoval k tomu pedálu zhříznutýmu, abych mohl přidělat k tomu ten kloubek. Mohl jsem ten kloubek namontovat přímo do toho. Tak jako dobrý atentát tady. Dej na mě spadnu sprej. A že bych se na to. Nechtěl jsem ho šroubovat přímo do toho plastu, i když on je docela poctivý, ale stejně už vidím, jak na to člověk prostě hrozně kope a tyhle ty věci, takže radši jsem to takhle kolem toho navohejbal tenhle ten plíšek, aby to tahalo pěkně v ose toho plynu. A tadyhle ještě přemýšlím, že udělám ještě jednu díru, kdybychom si chtěli chod plynu ještě zkrátit, aby byl ještě agresivnější, jo, takže proto je ta díra není v prostředku, ale je posunutá dolů. Takže, tolik elektrický plyn, nevím, jestli jsem vám říkal, že jsem do toho dneska sehnal ten konektor, byl jsem to na vrakáči u zákazníka vystřihnout, je to z fábky teda, takže to nebylo nic složitýho to sehnat. A valíme dom dneska. Mě zdržel ten Passat, takže zítra budeme asi pokračovat a to tím smyslem, že budu vymýšlet nějaký držák přímo na ten plyn jako takovej a vymyslíme ten kloubek na ten plyn z té pedálovky. Až to tam bude, smontujeme to dohromady, změříme vzdálenost mezi kloubkama, uděláme osičku asi z kulatiny, na konci navaříme šroubky, aby to šlo hezky do tohohle toho zašroubovat a jezdec. A jezdec! Tak jo, takže vidíme se zítra.
čau. Včera jsem do videa říkal, že bude v tomhle videu nějaký překvápko pro vás, který se podílíte na tom hashtagu, co jste si založili. Co jsem ale nevěděl, že stihne přijít další překvápko a že ho stihneme ještě vhodit do tohohle videa. A to je překvápko asi pro vás, pro všechny, včetně mě. Takže jdem to počíhnout. Schválně, už to pište teďka, co si myslíte, že v tom je. Je to asi tak takhle velký. Tak. Chvilka napětí. Oh yeah! Yes! Nová kamera. Konečně. Konečně jste se dočkali. Kde se do toho leze tady? Takový malinkatý balíček jenom. Konečně jste se dočkali a asi se zbavíme té tečky, co máte na té čočce pořád. Jo, manuál je produkce. Ne, já si opak určitě přečtu, já to musím nějak ukloudně nastavit, to nebude prdel. Baterka. Něco. Kabel. No tak, pojď sem. Je to možné? Adapter do zásuvky. Šňůrka proti ztrátě a voilà. Já už ji vidím. Připravený. Takže další Sony do party. RX0 konkrétně a ten obal jako takovej je pro nás dost důležitý, protože ta kamera samostatně bez jakéhokoliv přídavného obalu je nárazu odolná, vodotěsná a zkusíme schválně, jestli ji na dílně nezničím. Takže akorát jediný co, tak pořád kamera, na kterou točím teďka, což je taky Sonka, je to FDR-ko, že jo, taková ta bílá, vy to nikdy nevidíte, protože je vždycky bohužel ona natáčí. Já vám ji pak, když tak natočím na tuhle kameru, tak ta kamera, na kterou točím já, má úplně úžasnou stabilizaci a do dneška se tím prostě chvástá, že ta stabilizace je úplně top strop a o tu stabilizaci samozřejmě nechci přijít u té kamery, kterou teďka používáme. Má včuru jenom tu čočku, která mě už fakt jako drásá nervy. A kor tady na té dílně, kde se to odráží od těch zářivek, tak je to dost vidět. Já jsem jí fakt zničil teďka flexou. Bohužel, nedošlo mi to. Zapomněl jsem, že tady ta kamera je postavená, otočil jsem flexu obráceně a letělo to přímo na čočku. A proto je tak zmatlaná a špatná, jak vy to vidíte. A takže... Kde jsem to skončil, než mi zvonil telefon? Stabilizace kamery, na kterou točím, že je super. Tady si nejsem jistý, jak ta stabilizace bude probíhat, musím se s tím naučit. A plánoval bych to stejně tak, že k téhle kameře bych si rád koupil to gyro. Takový ten, jak to stabilizuje za vás. I na tu plynulost těch záběrů, když někam něco otáčím a používal bych ji právě na gyru, tuhle tu kameru, zároveň bych to gyro chtěl potom i, abych ho mohl používat s mobilem, aby jsme to mohli kombinovat, protože čas od času se nachomejtnu někde, kde bych vám hrozně rád něco natočil a nemám sebou kameru, takže bych se snažil sebou tahat aspoň to gyro. Na to jsme používali tuhle a kameru, na kterou točíme teďka, si samozřejmě nechám a bouchněte šampaňský, objednal jsem do ní novou čočku. Jo, akorát, že... Fuj, tady mám... To nepokládám do nepořádku. Objednal jsem do ní novou čočku, akorát, že ze státu. Tady se nám to nikde nepodařilo. Takže výhledově, až nám ta čočka dorazí, tak dáme dohromady i tuhletu kameru. A pomalu se nám to hezky rozšiřuje. Mám tady dvě ty malé kamery, které používám jenom na ty timelapsy.
na co jsou super. Myslím si, že ten timelapse z té dílny se vám líbí. Nechá se to i na ty obyčejný, to jsou nějaký číny, prostě obyčejný kamery za, já nevím, 1002, takže na ně je to super to natáčet, takže můžeme potom zvolit timelapse ze dvou klidně úhlů, protože zatím používám jenom jednu, tu druhou mám furt schovanou doma, do toho tuto kameru na tom gearu, třeba potom na závodech a tuhletu normálně na autě, takže doufám, že se nám tím podaří ta tvorba trošičku posunout dál, aby se vám to víc líbilo. Content asi máme, vypadá to, že vás to baví, když se dělá tady na dílně, snažím se vám to všechno vysvětlit, takže zkusíme to posunout zase malinko dál. Já doufám, že vám to udělá radost, za mě doufám, že si tím úplně nenaseru do bod, protože stříhání z jedné ze dvou kamer už je znát, když budou 3-4, tak už to bude fakt jako takhle, ale chci, aby se vám to líbilo, baví vás to, udělali jste něco vy pro mě, takže teď chci na oplátku něco zase já pro vás a přiblížit vám to trošičku v lepší kvalitě, než je to doteď. Vítejme na pohledu z nový kamery. Doufám, že jsem nějak kloudně nastavil kvalitu a tak podobně. Nejsem si úplně jistý, musím si to nastudovat, manuál k tomu docela dlouhej. Teď tu kameru předchozí mi nastavil Pepa a říká, na ní jste šahej a od té doby se to tak jelo. Takže teď uvidíme, co tadle, jsem zvědavej, co ta stabilizace, jak moc to bude znát oproti té druhé kameře, ale jak říkám, doobjednám ještě určitě gyro, ať to máme všechno tady krásně plynulý. Zkusím tady udělat pár záběrů kolem auta, abych něco měl, jak to vypadá vevnitř, jestli si to bude hezky zavostřovat a tak podobně. Zavostřuje si to, nebo si to nezavostřuje? Asi, uvidíme, já to hodím do počítače a bude to. Budu to hnedka vědět. Takže, jinak, co dál? Samozřejmě budeme pokračovat v našem seznamu. Včera jsme skončili u tohohle toho pedálu plynu. Takže dneska bude pokračování a umístíme si ho tak, jak jsem slíbil. Takže převlíknout, zatopit a jdeme na to. Já se jdu teďka podívat, jak vypadá záznam na tuté kameře. A doufám, že to bude znatelně lepší, než to bylo na té staré. A já včera ještě než jsem odjel, tak jsem poupravil to táhlo plynu. Navařil jsem na něj tadyhle takhle jako plocháč, protože to bylo jenom takhle z těchto kulatin a bych do toho mohl přišroubovat tenhle ten kloubek. A teď už doufám, že už je vám jasný, jak to celý bude vypadat. Vlastně to je za sebou seskládaný takhle. Já vám, že to bude padat. Takhle je to za sebou seskládaný a když já budu šlapat na plyn tímto způsobem, tak to bude tahat tady za, ježiš, jak já to točím, ještě jednou, když budu šlapat na plyn, tak tuto jde vlastně tímto, takhle se to otáčí kolem své osy a bude to vlastně propojený závitovou tyčí tady s tím a bude to tahat za to. Takže teď co zbývá, zkusme tam namontovat tenhle ten pedál, zatím bez té výstuhy a proti tomu tenhle ten kus plynu a zkusit vydedukovat, v kterých místech, vůbec se to bude měřit, v kterých místech bude potřeba do té pedálovky vlastně v té zadní stěně udělat díru, kudy bude procházet to táhlo, odměřit a mělo by to být, takže jdeme na to. Tak, elektrický plyn je na místě. Zavřu tušku. Oh, tady s tím mávám, sorry. Takže pedál zůstal tak, jak byl, tamhle dole vzadu vidíte to táhlo, který, já tady mám lampu, snad vám to bude trošku to, který tam tahá dole, jo, to je přesně ono. A tamhle je ten elektrický, tam je druhá půlka toho táhla, fakt je to bídně vidět, je to tam schovaný, prostě všechno zatím. Takhle to vypadá normálně z dálky, takže snad to bude dobrý. Ta výstuha tomu pomohla, bez ní opravdu ten pedál, no se nezdá, jsme si říkali, že má docela sílu, dokonce i z původní pedálovky jsem dal pryč, tady byla pružina, která vracela pedál plynu, tak to jsem dal pryč, protože už ty dvě by byly zbytečně hodně, tohle je úplně paráda. Takže to by se měli, je to odškrtnutý na seznamu, já si jdu uklidit na stole ten bordel, který jsem během toho nadělal a budeme pokračovat dál, co pak tady máme.
předělat intercooler o 2 cm dolů a směrem dopředu. Dobře, Libore, děkuju. Tak jdeme na čtvrtej, doufám, že z maximálně 10 pokusů. A já si auto malinko zvednu asi nahoru, aby se mi to lepší dělalo. Do toho už jste si určitě všimli, tady za mnou zase stojí ta 46, která tady byla na přetěsnění na ten volej. Naštěstí tam problém není, ale dneska se tomu zasekl zadní brzdič. Takže rozdejchat brzdiče, podívat se, jestli kde se stal problém, nejspíš asi zrepasovat váleček ve třmenu. Takže tolik, uvidíme, co se, do čeho se vrhnu nejdřív. Možná si zvednu tu 4.6, abych to dodělal a měl zase čistý svědomí a mohl se v klidu plnohodnotně věnovat tomu svýmu. Doufám, že máme za sebou, nebo takhle, nejdřív, jestli jsem parádní, no, vypadám hrozně jako vždycky. Máme za sebou, doufám, že relativně nudný timelapse, na kterém jste neviděli nic konkrétního, jenom že něco dělám na střeše. A nebo že tady sedím na gauči s nůžkama. Tak to bylo cílený, já teď ten timelapse vypnu. Záběr vypadá, že byl dobrý. Snad se to natočilo. Proč jsem vám to nechtěl ukázat, bylo to, co jsem povídal, že nevím, jestli stihnem do tohohle toho videa, že mám pro vás nějaký překvapko, není to nic extra, ta kamera možná některý potěší víc, ale přišlo mi to hezký a asi jakoby takový to nejmenší, co můžu udělat. Takže přátelé, doufám, že vám to udělá radost, aspoň poloviční, jako jste udělali radost vy mě. Napsal jsem vám sem ten váš hashtag, co jste si tam vymysleli. A předem se omlouvám, jestli jsem někomu zkomolil jméno, buď já, nebo reklamka, ale doufám, že je všechno v pořádku. A teď budete mít možnost, ti z vás, kteří nám to podpořili, tohleto auto, tak se třeba přijít na závodech, najít se v seznamu a udělat si na pěkno selfiečko s tím, že každý z vás má kousek na tomhletom autě. Obětoval jsem vám karbonovou střechu, ne že bych vás chtěl k něčemu nutit, místa je dost. Neopakuju ty jména, jen tak mezi náma, aby každýho, kdo něco poslal, tak jsem tam dál. Jestli někdo poslal dvakrát, třikrát, tak je ještě o to lepší, ale na tu střechu to lepím jenom jednou, aby se nám to tam když tak vešlo, jo, se tak nějak rozjedete a mě za chvilku dojde auto. Ne, to zase asi neočekávám, ale opravdu mi to udělalo velkou radost, takže takovejhle revanš mi přišlo jako to nejmenší, co pro vás můžu udělat. Kolem mě kolena jsem tady teďka klečel, jednoho po druhém jsem vás tam lepil, kluky, holky, takže doufám, že se vám to líbí a já jdu pokračovat dál. Teďka tohle a já se vrhnu na ten intercooler. Teda doufám, musím se zase trošičku rozejbat. Teď jsem si tam dělal tak hezky v tom podřepu. Takže ještě jednou díky vám všem a já jdu pokračovat dál.
right on the beat. I feel Japanese, like Mr. Miyagi. Mr. Miyagi. Got your bitch on her knees, hot like wasabi. You got that blue cheese, we got that sushi. Sushi. Eat your bitch with chopsticks, why she wearing that Gucci? Gucci. Sippin' sake, call me Poppy. Hey. This beat is heavy, got me feeling Fetty Wappy. Put that teriyaki all over her body. Acting naughty, got them thirsty like Mojave. I'll be back on some other shit. Tryna fuck your bitch, you know she loving it. You just stuck with it, mentally picturing images of me fucking your bitch again. In all types of positions and switching up, cause you know that I'm into that freaky stuff. I'm just tryna eat her like a sushi roll. Maybe after that, play with the booty hoe. Little groupie hoe. What the fuck? I feel Japanese, like Mr. Miyagi. Mr. Miyagi. Got your bitch on her knees, hot like wasabi. You got that blue cheese, we got that sushi. Sushi. Eat your bitch with chopsticks, why she wearing that Gucci? Gucci. They already know who, but it's time that we told you. Now she on a sushi boy diet, only sipping on sake or soju. I'm shrooming like holy shiitakes, my bitch look like Misa Amani. But I've been fucking around lately, I blame it on my Shinigami. I hop in the boat and I'm floating to Tokyo. Pockets of figures, I stuff them like Oreos. Stacking up origami, we got more of those. Stacking up origami, we got more of those. Tak, teď tady běžel timelapse z části řezání, z části, no z větší části, jenom přemýšlení. Už to fakt nechci dělat znova, opravdu ne. Takže ani jsem do ruky nezal svářečku, fakt tady tak hodinu a půl s těma chladičema šachuju sem a tam. Jediný, co zatím vím, je pozice koleru. Nebo takhle, jediný, co nevím, je pozice olejového chladiče, ten mě trošičku trápí. Zkouším najít nějakou pozici, při které bych byl schopný použít aktuální hadice. Už pomalu i uvažuju o tom, že se vyhoděj a nechaj se předělat. Je to takový bídný. Co vím, je servochladič, který doufám, jelikož tohle vyjde v neděli a já tam v neděli ještě asi nebudu mít hotový, tak mi když tak poraďte, ale doufám, že u servochladiče by vůbec nemělo vadit, že bude vzhůru nohama, vývodama dolů. Já vím, že každý tenhle olejový chladič má nejlepší účinnost, když je vývodama do boku, teplá jde ze zhora, studená odchází spodem, ale doteďka tam místo serva bylo jenom ta dvakrát omotaná trubka a nikdy jsem s tím neměl problém, takže už když jsme tenhle ten chladič kupovali, jak jsem říkal, že je to dost naddimenzovaný na to, co já prostě používám, nebo jak nám se to chová. A hlavně nádobka na servo bude tamhle nahoře, co teďka leží ty čtvrtky, tam v té kapse, takže to bude furt jakoby nad tím a předpokládám, že u servochladiče by tím pádem, jelikož nemá kam odtýct, řízení je furt jako nejníž a je plný, všechno je to plný, tak bych ho chtěl dát takhle, vývodama dolů, takhle jsem si takhle zatím jenom z jeklu přišrouboval hrazdu, protože plánuju ty chladiče udělat nezávisle na té přední příčce, aby se to dalo sundat a nemuseli se chladiče odpojovat. Jo, předtím jsme to měli napůl, koler na tom držel ze zhora, aby se to dalo vyndávat motor, ale pak jsem stejně bojoval s tím, že musel by se odpojit olejový chladič, odpojit servochladič, aby se mohl sundávat čumák. Bylo to nešikovný, ale už jsem s tím byl smířený. Teď, když mě ten Libor nahlodal, že musím všechno předělat, tak to chci udělat za trošičku jinak a doufám, že líp. Takže bych tady chtěl nechat takovouhle hrazdu, na který budou veškerý ty chladiče a já budu moct kdykoliv ten čumák sundat a chladiče mi zůstanou na místě. Pak už si můžu vybrat, jestli budu sundávat koler, nezávisle na koleru, můžou zůstat zbylý dva chladiče na té římce, který jsou prostě plný voleje, takže to je důležitý, aby ty chladiče mohly vždycky na tom zůstat. Takže tu ten chladič by přišel na tu příčku takhle z hůru nohama, vývodama dolů, od země je tam jakoby ještě spousta místa, s tím, že tadyhle by se, on má takhle hezky na sobě vingl, takže by se přidělal ze zadu do té příčky, to by bylo v pohodě, a pak by se přidělal aspoň na jednom bodě tady dole. A to by vycházelo vlastně na pásovinu, která půjde směrem dolů, aby držela koler. Jo, že tadyhle dole, tadyhle takhle dolů povede pásovina, vohnutá dopředu a do ní bude zespoda našrobovaný koler. Takže to bychom měli vyřešený olejový chladič na servo a koler, s tím, že interkoler ze zhora bude mít na sobě taky takhle jakoby pásovinu, ale už tady nebude přivařená, ale tady bude šroubovaná. Aby se dalo odšroubovat tady, nemusela se sundovat z koleru
a vlastně s těma pásovinama se celý ten koler případně vytáhl nahoru, nezávisle na čumáku. Jo? Dost nás to trápilo, už když jsme tady zašli ten koler s Liborem vytvářet to vedení, tak vlastně při každým vozkoušení musel čumák nandat, koler nešel vyndat bez čumáku, musel se vždycky čumák sundat a koler z něj vytáhnout. Mně potom jako uživatelé si myslím, že mě to bude asi uprdele, ale pokud to bude všechno fungovat. Ale pokud teďka to budeme tady vytvářet, tak by nás to docela sralo. Takže my budeme potřebovat, aby jsme měli to takhle všechno sesazený. Ohledně světla, tamhle toho, který nám bude vadit, tam je to dost natěsno, ještě kvůli tomu budu ten koler dávat jakoby nesymetricky. On bude k jedné straně, já nevím, třeba o 2, o 3 cm, co mě to pustí. Prostě maximum, co si můžeme dovolit, tak ho dáme ke straně, protože tady máme místa dost, vývod nahoru, všechno v cajku, ale tady se budeme kroutit tak jako nešikovně do klapky, takže tady potřebujeme více místa, takže posuneme koler sem a jenom si tady vyměříme prostě prostor, vyzkoušíme si nějaký koleno, který se nám tady vyhne světlu a vlastně v té fázi, kdy to budeme mít, tak můžeme čumák sundat a celý vedení dodělat bez čumáku. Jo, takže chci to udělat tímhle způsobem a teď akorát řeším, kam s olejovým chladičem. No. Jestli, kdybych ho dal klidně jenom tak jako laxně nahoru na tu příčku, tak zůstane mi dost místa za ním a koler končí někde tady. Jo, takže je i není schovaný za tím interkolerem a mohlo by to hezky chladit. Největší účinnost má údajně, když je na bok. Jsem určitě ne, takže pak už připadá možnost jenom ho tlupnout tadyhle dolů a nechat upravit ty hadice. Jenže už to bude zase dost na hovno nízko, takže bych ho musel naříznout ty držáky a narvat ho úplně k té příčce, co to půjde. Tím bych ho dostal dost vejš, ale furt mám strach, že ho někde urazím. A prostě olejový chladič nechci mít první poráně, tyjo, protože pak jsou takový jako, bej to okruhový auto. Tak to vůbec neřeším a normálně ho lupnu takhle semka. Takhle jsem normálně do podběhu. Sem bych ho takhle schoval. Byl by svatý klid a pokoj. Jenže za prvý, mě tam vadí, mě to bude vadit to vedení koleru, protože tam půjde do klapky a je to takový hrozně na ráně, prostě jedna ťavka z boku, je to blízko kola. Pak by byla ještě varianta, abych se vzdálil od kola, tak ho mít někde tady. Pod nárazník bych se vešel, ale co si budem, tady se na to autoblepy podívám v depu a prorazím ho. Jo, takže to by byly hezký místa, ale musel by to být okruhák a ne drifťák, protože ty drifty jsou prostě moc kontaktní a ty rohy na těch autech přední hrozně trpějí. Takže vyfotil jsem ještě fotku Liborovi, jak jsem tady měl ty chladiče seskládaný, tady jsem měl ten koler, nad tím jsem měl ten olejový chladič. Počkám, co mi k tomu řekne. Už je stejně zase asi 10 hodin, je pátek, zítra je sobota, já mám naordinovaný volno a myslím si, že během toho volna bych vám mohl tohleto video sestříhat, abych ho mohl na neděli vydat. A výborně, to si pak vyřeším. Abych ho mohl na neděli vydat a nemusel se zase nikterak honit, takže bych tohleto video ukončil dneska, i když je pátek, a příští video bych začal v neděli. Což bude asi super, protože budu mít sestříháno a nebudu sem se honit, potom je to hrozný knap to stíhat. Stříhat to, abyste to měli co nejaktuálnější, tak ty dva dny už mi prominete určitě. Já doufám, že máme natočeno dost materiálu. Přemýšlím, že snad asi i stěhování těch autáků bylo v tom letom týdnu. Nebo ne? Asi jo. Já už jsem teďka fakt zmatený, co je za týden, co je za den. Nebo spíš co je za den vím, ale nevím, co bylo tenhle týden a co bylo minulý týden. Ale jo, bylo to tam, protože se to sem dávalo teďka. Tak jo, takže předpokládám, že materiál nějaký natočený máme. Do toho máme tu novou kameru, kterou já už chci konečně vidět, jaký jsou z toho videa. Tady máte ten polep. A takhle to tady stojí. No, moc se toho v tomhletom videu neudělalo. Myslel jsem si, že dneska třeba dám ty chladiče a všechno, ale
fakt to nechci uspíšit, počkám na tu odpověď toho Libora, stejně už nevím, moc bych toho dneska už asi neudělal. Ten plyn mě trošku za to, ten plyn mě trošku zajebal, ale chtěl jsem to taky udělat na pěknou pořádně, takže tady je to hotový. Jak dodělám ty kolery, tak další věc bude dodělat tamhle to krytí těch trubek, co vedou dolů, abych už konečně mohl do auta vrátit sedačky. Jo, ještě vlastně si natáhnu akorát dráty dozadu k čidlu na teplotu vody a vrátím do auta sedačky, ať se mi tady neválej, ať se na ně nepráší. Takže to už bude mít zase interiér v hromadě a já budu spoko. Pak začneme řešit výplně dveří. Třeba bych nějaký plát karbonu, anebo aspoň desku skla, na kterou si ten plát karbonu vyrobíme. To musím někde ještě poplašit. Pláty jsou drahý, takže si ho asi vyrobíme. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, i když nebyl na něm tak velký progres, jako jste zvyklí, ale byl tenhle ten týden nějaký hektický. A my se uvidíme u dalšího videa, který, jak jsem říkal, začne už vlastně, teď když vy se díváte, tak už začalo to video se točit, protože vy se díváte v neděli večer a já v neděli tady budu dělat tyhle ty chladiče. Takže někdo už něco vidíte třeba z Instagramu, kam to dávám. A takže v příštím videu se teda těšte na dodělání těch chladičů na sahary, který budou zakrytovaný úplně přes celý ten interkoler, budou to nutit veškerý ten vzduch lítat přes celý ten chladič. A pak se vrhneme na ten vnitřek a uvidíme, jak nám to půjde. Seznam je dlouhý, práce máme dost, takže za tenhle ten týden jsem na tom to-do listu škrtnul jenom dvě věci. To je špatný a můžu škrtnout tohleto čidlo teploty, ale potřebuji na ně ještě redukci. Čidlo už jsem koupil. Ach jo. Máme toho ještě spoustu. Nevadí. Tak jo, tak ať už to zbytečně nevokecávám, už je to takový umělý natahování, jenom abyste měli správnou dílku. Těším se na vás za týden, díky moc, že se díváte, ještě jednou díky za všechnu tu vaši podporu a doufám, že ta nová kamera je malinko lepší. Kdyby ne, tak už je na cestě čočka ještě do té druhé a budeme to kombinovat všechno najednou. Tak ještě jednou, mějte se hezky a ahoj.